No tak a s Mečarem jsi si svoje užil zblízka, ne? Aj, ano. No a ty teda myslíš, že ta tvoje kandidatura je taková, takový pokus zabránit tomu, aby nebylo všechno v jednou rukou, v jedných rukou. Navíc, kdyby se teda Fico stal prezidentem, to znamená, on musí rezignovat na premiéra, to znamená, padne vláda. Ano, ano. Jo, čili vy to máte spojený s takovým jako karnevalem případně. No tak, padne vláda, ale nastoupí nový premiér, ale taky už nebude. Lebo je jeden iba za 100 rokov. No. Víš co, mohl by přijít nějakej, co se rodí jednou za 50. Ne tak zácnej, ale taky dobrý. Tak polovičný. Polovičný. Aha, tak. No. No a jsou ještě i jiné také významné věci, jako povedal například, asi to těž povím, v kampani se vyrábají také hrané scénky a také velmi úprimné výpovědě. Ano. No a on povedal, že teda vyrastal křesťanské, katolické rodině. To jsem zaznamenal. No. A postupně se takto stal členem komunistické strany. No. To je pro mě fascinující, jako věra. Církev tě dovedě k něčemu úplně opačnému. No k jiný víře úplně. A jiný zase to radši nebude jmenovat, ten chcel vstoupit do komunistické strany, ale ho tam nezobrali, lebože spieval krylové pesničky a pobúrilo to straníkov. Ale keď si uvedomí, ja poznám dôverne tvorbu Karola Kryla a poznali sme sa spolu a spriatelili sme sa. Ale že keď niekto, kto pozná krylovú pesničku, považujem za naprosto vylúčené, aby sa chcel stať stranou, členom komunistickej strany. To je predsa niečo fascinujúce. No to sú vzácní lidi, ktorí to práve vnímajú inak, ale na druhou stranu... Vy jste měli teďko ty rozhovory a teď už budou volby, že jo? Ano. A u vás to máte jako u nás. První kolo, když nezíská někdo přes 50%, tak se jde do druhého kola. Ano. No a já jsem si všimnul, když jste měli včera ten rozhovor, tak Fico se tam, on si tak stejská, jsem si všiml, on tak jako tak, si tak stěžuje, že se všichni soustředíte jenom na něj. Tak on hovorí, že všetci jsou proti němu a nepochopil zásadný rozdíl, že on je proti všetkým. Jo? No já se právě na to koukal a on říkal, že vy na nic jiného nemyslíte, než jenom na to, jak jeho sundat případně. To nie je celkom pravda, ale keď někdo, kohokoliv, kdo má jiný názor, považuje za nepriateľa, kterého treba zničit, to znamená, že nie je tak celkom demokrat, lebo treba komunikovať, koabitovať s inými názormi, rôznorodými, lebo tam vznikajú dobré riešenia, obyčajne však. Dobře, no ale na druhou stranu. No. A tým pádom, keď niekto je za demokraciu a iný nie je, tak je proti tým, ktorí sú za ňu. To znamená, že ten rozpor sa vytvára automaticky. Ne, ale ja teda, no dobře, ale ja nejsem pořád schopný pochopiť, když je niekto předsedou vlády. Víc moci v žádné pozici nelze mít. Ne. K uplatňování svých politických cílů, svých ideálů. Že to opouští, dá se říct, uprostřed. Jak dlouho on by byl ještě premiérem normálně? Tak ještě 2 roky. Ještě 2 roky. A já nepochopím, že někdo řekne, já toho nechám a budu dělat nadstranického prezidenta. No, problém je ještě v tom, že v tom polčase se samozřejmě ty sluby, které se dali na začátku, nemůžu být splněné. Aha. Ano, ale on ví, že by nebyly splněné ani na konci. Takže je lepší dezertovat z této funkce do té vyšší. Ano, a povedat, no já bych to byl splnil samozřejmě, ale vy jste ma zvolili, nebo bude nové programové vyhlásení, nové sluby. Já bude to a aj tak se to nesplnil, no já jsem už ale teraz prezident. No. To, čo ste si zvolili, to máte. To máte. A okrem toho, u nás je ešte taká tradícia samoamnestii. Tak my to máme inak s amnestiem, ale taky pekný. Áno. No, u nás sa stalo to, že istý premiér, ktorý zastupoval prezidenta a bol podozrivý z trestného čina únosu do zahraničia, udelil amnestiu, sám sebe v podstatě, lebo byl podozrivý, no. No tak komu by to měl dávat, není blbý. Tak ano.
Ale zase na druhou stranu nedá se popřít, tak ta strana Smerficová, ona získala ty procenta ano. v demokratických volbách. No a čím to je, že má tolik procent, že vlastně dneska vládne sama? No, to nie je ani tak genialitou tej strany, ako totálnym zlyhaním tej druhej strany. Tam jo. totiž v opozícii sú ľudia, ktorí v koaličnej vláde povalili ďalšiu vládu, pretože premiérka spojila hlasovanie o dôvere s hlasovaním o eurovale. Áno, to pamatujem. Vláda padla a to voliči, aj keď politici majú šťastie, že voliči zabúdajú, tak toto nezabudli v tých ďalších voľbách a myslím si, že potrvá tak 5-10 rokov, kým začnú zabúdať, takže ja som aj odporučil týmto všetkým politikom, aby odišli. Lebo to je veľmi neštandardné. Povaliť vlastnú vládu, to je... No tak taky sme si to tady udělali. Cudziu treba, ale vlastnú. No to je pravda, ale... Treba vážiť slova. No ale ja som si všim včera třeba zrovna v tej diskuzi Fico práve říkal, pan Fico říkal, že on právě má výborný kontakty v zahraničí. No bolo, pardon. A že díky tomu vlastně Slovensku může pomoct. Jsem si říkal, ty taky bys mohl znát někoho v zahraničí, když jsi byl minister zahraničí. Jistě, ale bylo by čudné, keby predseda vlády po 6 rokoch nemal nikoho v zahraničí. Nikoho by nepoznal však. Na druhé straně, ano, bol som minister zahraničných věcí a kultury. Ja som vlastne bol 3-krát vo vláde, ja som taký vládny recidivista a tiež mám veľa, veľa kontaktov v zahraničí, ale myslím si, že nie je problém získávať kontakty, pokiaľ človek zastupuje záujmy krajiny na takom poste, kde je to prirodzené, kde je to potrebné a kde je to viac menej nevyhnutné. Dobře. No ale on je v tom nákladňáku sám, jede tam hodiny, potrebuje nejaký rozptýl, nebo je zamilovaný. Tak tam má partnerku na houčkou, podívá se, pro ní jedu. Dobře, jako v tom privátu máte jako určitě no. pravdu, jo? Ale jako když se to týká nějakých veřejných míst, no, veřejný... tak je to v podstatě je to degradace. No veřejných, no tak tam samozřejmě. Je to nepříjemné, jo? Nemůže být nahota takový. Jo, mně se stávalo třeba tady v Čechách, že jsem přišla do nějakého studia a tam normálně kolegové vyvěšené nahotinky. Není to příjemné. No to bylo po castingu asi, ne? To byly fotky z castingu možná, ne? No na castingu se nedělají nahé fotky. No tenkrát se nedělali třeba. Teď už se dělají? No možná. Já nevím, neslyšela jsem. No tak on ten posun je patrný. Ono dneska jsou herečky a u pornohereček už se to porno neříká, takže jsou to taky herečky. No jo, ale tak porno je něco jiného než veřejný, všeobecný a každodenní život. No to je, já jenom vysvětluji, že tam dochází k určitýmu posunu. Sex vůbec, ten se stal součástí gymnastiky a fit života. Dokonce jsou takový ty sex přátelé. Ne, ale sex, jako nebo máte no. titulek, Jarunka pracuje na miminku. No to je hrozný. Tak co si mám představit? Ne, to je strašný. To je u Jarunky. Ano, souhlasím, že tyhle že ráno ty věci... říká 8 hodin. Dopracovat. Jdu dělat na miminku. No tak tohle to mně přijde jako drobnost, to promiňte. No a teďko jste ale tady v Česku. Teď momentálně ano, tady sedím, takže... Ne, ale myslím pracovněji, nebo na delší to dobu. To je překrásná story, já jsem sem opravdu přijela k určitému datu, ze své strany jsem podepsala smlouvu, ale zatím čekám, protože když jsem letěla, tak mezi tím vlastně ředitelství té produkce a té televize, kde se to mělo točit, prostě zaniklo. No ano, to se tady stává často. Jo? My máme doma všichni plno smluv. Aha, to se tady já jsem měla stává. Zatelefonovat a zjistit, jak se to no to ještě tady... poslední den nebo den předtím, nevíte, pak je druhá věc, že tu práci můžete vykonat, ale není jistý, že vám ji zaplatí, protože oni někdy zaniknou až po tom, co tu práci uděláte. Aha. No. A to tady nemáte odbory nebo máme, herecký? My tu máme všechno. Jo? A hojně. Hojně. No odbory, a jako u vás by to vyřešili odbory? Absolutně. Jo, jak? Jako herecký. A vymáháním peněz, bankrotem toho člověka nebo tu společnost by nějakým způsobem zkasírovali. No, tak asi to. Bychom nedostali všechno, jo, ale dostali bychom nějaké peníze. To u nás peníze. Zatím ne. U nás no. zaniknou i odbory, kdyby bylo no, jo, u nás zaniknou i odbory, no.
potom v důsledku toho. No, čili vy jste sem přijel na nějakou práci, teď nevíte, jak to vlastně bude. Ne, ale teď nevím, teď jsem taková plonková, jako, tady tak zůstala. No to, vítejte se... doma. A děkuji. Starám se o rodinu tím pádem. Staráte se o rodinu. Dobře, a jenom stručně, on ji ukradne. Oni ukradne. Ukradne? Opravdu ji ukradne. Jakože přijde večer domů, vytáhne z postele. Ne, to, jak to vidíte v tom filmu, dělá se to rituálně to, že musíš ji ukrást a musíš mi na to auto. Auto. Tak, a většinou jich nemají auto, takže musíš si najmout taxíka. A jedeš po ulici, až uvidíš nějakou tu nevěstu. Obvykle je to ve vesnici, takže tu slečnu znáš. Ano. A máš partu kamarádu, který ti pomůžou a čapneš ji, dáš ji do taxika, vemeš ji domů. Dovezu domů, je a... moje. Kluci řeknu díky. Ne, ale potom je to komplikovanější. Potom začne, jak se říká, negotiation. Vyjednávání. Vyjednávání mezi těma rodinama. Aha. A potom jsou taky zajímavé rituály, že je taky tradičně ty ženy, jak jste vidět, vemou tu nevěstu do pokoje a ženy chtějí tam dají plátek přes hlavu. Se říká, jo, ano. Jo. A to rituálně znamená, že když jí dojde přes hlavu, že bude teda může musí zůstat. A, ale, že musí jo, zůstat. Ale v tom filmu jsou 4 příběhy a z těch 4 případů 2 ty ženy řekly, že ne a vody prostě nedají se. Se tomu, že tam zepřeli nezůstali. Tomu, jo. Ale stává se, já jsem byl teď v Kyrgyzstanu a takže proč mi napadl natočit o tom film? Přijdu tam a myslím si, že tohle prostě to není možné, jak se taková hrůza může stávat a stává se to 40% těch žen, spoustu případů. A když jsem šel například na Soros organizaci nebo do UN Unifam, který se zabírá práv žen, nikdo o tom nedělal žádnou práci. A oni se jmenují blbostem a nevědí o tomhle to. A tak jsem se... A potom já jsem se prostě rozhodl udělat dokumentární film o tom. A teď musím se pochlubit taky. Tato se to bude líbit. No, to se pochlubte. No, že jsem tam byl minulý rok v Kyrgyzstanu a teď mají poprvé mají ombudsmana lidských práv a snaží se o tom něco dělat. Ale stále ta statistika je prakticky stejná. A já jsem dostal medaili od vlády Kyrgyzstana za ten film, protože teď to ukazuju ve všech školách v Kyrgyzstanu. Čili vy jste se tam stal vlastně jedním z těch. Tak to je krásný. Takže když jsem cestoval po festivalech, tak vždycky jsem potkal Iránce, tak si řekl jsem, já bych chtěl natočit film o Ahmadinejadovi, můžete mi pomoct. No. A byl jsem v Arménii na festivalu a tam jsem potkal iránského producenta, který byl na porotě. A obvykle, když jsem se někoho zeptal, tak se na mě koukli takhle, že je prostě trošku třetí host typ, že jo. No. Ale ten mě vzal vážně a pomohl mi. Takže mě skontaktoval potom s jeho přítelem, který byl producent v Iránu a byl přítel media advisora Ahmadinejada. Mediálního poradce. Takže mě tam pozvali a já jsem jim mohl dát teda pitch. Jako teda s tím, takže mě pozvali na festival ukázat druhý film, který jsem natočil v Číně ujgurský minority, jak se říká, menšině, kteří jsou muslimani. Takže to jim byl sympatický ten film a ukázal jsem jim taky tenhle film tomu poradci, a řekl mi, že ten film je trošku blbý, že není. Tenhle je trochu blbý. Trošku blbý mi řekl, jo. Potom chtěli vidět taky hrubý řez, že jo. No. Jo, hrubý střih jako. Hrubý střih, takže když mi zavolali mě asistence, chceme se kouknout na hrubý řez, tak já jsem řekl, tak jo, já musím si zabukovat letenku. Jo. A vzít kasety a jedu na dovolenou. Takže protože nás, co jsme měli štěstí, což je taky zajímavé, sledoval nás viceprezident. Aha. A ten si vzal personální interest jako do našeho projektu. Obzvlášť kvůli tomu, to mi řekla potom moje asistentka potom, on se ten viceprezident do ní zamiloval, jo, což mi zajímavý. A potom, ale taky druhý část toho příběhu, takže potom, když mu ukázal ten hrubý řez, tak říkal, že se cítil, mi řekl potom, když se na něj kouknu, jako by ho někoho polil studenou vodou. Jo. Prostě se mu ten film nelíbil. Nebylo to, co nebylo čekali. To, co čekali. No. Na, no. A...